Ahoj, ahoj, já vás zdravím u našeho pokračování z našeho hraní. Tady Darewolfu, jsem tady s přísavkou. Čau. A přísavka byla kosit dřevo, je to tak? Trošičku. Trošku. Tak já jsem si v offscreenu zjistil, kde tady je nejbližší vesnička. Tak se tam asi vydáme. Dneska bude takový trošku běhací díl asi. A ty tady buď někde blízko, já se kouknu. No, no, se mi to tady nenačte, ale já to zkusím najít. Počkat, ječko. Poběžíme takhle někam sem. Kláčkat, běžím dobře. No, zkusím. Zkusíme najít nějakou vesničku. Já mám jakoby ponětí, kde ona je. Ale uvidíme, jestli ji najdeme, protože bychom potřebovali ten emerald. A zatím se nedaří, ale já myslím, že bychom ji mohli najít. A rozhodně víme, kde jsou Extreme Hills, protože jsme si uvědomili, že tam, kde jsme se vlastně spawnuli, tak tam byly Extreme Hills. No. A nevím, jestli to nepřehodím na fast. Aby se mi to trošku rychlejší načítalo. Tak tam je nějaká šopka. Dojíme se. Podojíma se. Tak. Tady vyskotačíme nahoru. A rozhlídneme se po okolí. Po okulí. Verče, teďka nám můžeš něco vyprávět. Já nebudu nic vysvětlovat, tak můžeš mluvit. Vyprávět, jo, to radši asi No tak můžeš něco říkat. ne. No, nevím, no. Teďka jsem se koukala už na ty včelky, tak v nějakým dalším díle bychom to mohli nějak trochu začít dělat. Trošku. A asi tady toho gobliňáka zabiju, protože mě štve. Chudák. Jak by řekl Hajzlik to Pedro, je. choudátko. To jsem já. Au. Tak, zkusíme to tady někde prostě trošku proběhnout okolo. Našel jsem marble. To je též pěkné. Tak, tady je nějaká vodička. Ale koníčci. Ten to bude hlídat ten chlapík, ne? Se bojím. Ty Běžím. krávy jsou fakt nějaký postižený. Já tam kráva. Za prvý tam furt skáčou. A už jsem viděla, jak se bugly dvě. Já už jsem asi pryč, jinde jsem, ukáž. Já No musím už jít zas takhle ne. sem. Hej, já jsem se tady bugru deviatink lily. Ještě to mi chybělo. Tady jsme našli nějakou ropu, nebo co to je? Jú, slepičáci. Jú, ten kůň. Jo, čím se ho chočí kůň jabkem Jo, nebo čím? myslím, že jo. To mám jednu. Tak to ti asi nestačí. Ale zasadila jsem si tady ouk. Ale nějak mi nerostou. Můžeš ho pohnojit, ale asi nemáme moc čím. To asi šetřím kosti pro pejska. Šetřím kosti pro pejska. Tady jsem našel nějaký hezký úl, tyjo. Curious hive. Jsi nějaký kuriózní. Hele, co je tamhle? Tam je nějak moc prasat. A zvířat obecně. Tak, běžíme. Jo, já už neběžím. A už nemám hamání. Já nesmím tolik skákat, aby jsme někam došli vůbec. Ono tohle jídlo moc nedává. Tam jsou nějaký masa, jsem koukala pěkně. No, to už jsem daleko od bedny. Mohli bychom tady vykopat pár těch. Ale tamhle vidíte tu pavučinu.
Tak jdeme k tomu stromu. A teda nemám lopatu, ale... Ale už je tady pavouk. Ale dobře, já. Rozkopeme a máme music disk. Music disk, kyblíky a steel boots. To se docela hodí, ne? Hej, cože? On ten spawner mi spadnul. Broken spawner. Aha. Interesting. Tak. To jsme vykopali jeden stromáš. Mohli bychom najít ještě nějaký. Protože tam se dají najít celkem zajímavé věci. A konec konců bychom tam mohli najít ten jeden emerald, co nám chybí. Tam je další strom. Asi jenom přehodím ten krumpáš na nějaký lepší místo. Aha, našel jsem chleba. To rovnou můžu opak sníst. Sežerat. Správně. Jo, tady. Rychle vykopem. Zombík tam chodí, hajzlík. Tak, mám to tu bláho. A máme safarinet a kondukt prouber. Vůbec nevím, co to je, ale... Když tak prosím tě se pak vyspíš, jo? Když budu Jo. Počítám s potřebovat. tím. Kde je ten zombík? Kdybych náhodou zakřičela, tak dobrý. Tak je tam zombík. Chápem. Přes pacifikovanou. Jo, já jsem našel ty nějaký tady bobulky. Tak já si, jo, malinu. Bych Malinu. si dala malinu. Morký. Ale ne moc. Tak, já vůbec nevím, kam mám teďka jít, ty jo. Co je tohleto? Není to vesnička. Jo, to je náš barák. Chápu. Já se bojím, jestli ono to není někde spíš tady. Já se asi tady otočím a půjdu tímhle směrem. Hele, vlk! Jo, hej, hej, hej. Já mám dvě kostičky Ale jenom jenom. jeden. No, to je málo. Tak já... Takhle vůbec stav. To ne, to on se z té nespoune. Hele, druhej. No, toto si budu muset nazbírat kosti. Tak se koukni, kde jsem. No, já si to budu snad pamatovat. Co to tady máme? Jo, to je ten taum. Taum věc. Tak a já jdu tímhle tím směrem a koukám. A hledám nějakou vísku. Tady jsou Extreme Hills celkem solidní, to musím oběhnout asi. To bych ani nepřelezl, jo. Jak jsou extrémní. Tak. Extrémně extrémní. Extrémně extrémní. Au, au, au. Jsou kytky blbý. Se přes ně nedá projít. Tak. Tam je lavuša. Tak, tenhle už jsme rozkopali asi, jo, koukám. Jo, takže tady už jsme šli. Jsem fakt rád. Já to musím teda projít asi nějak takhle. Au. Já mám jenom 4 maliny, to bych nechtěl jít do hor se 4 malinama. Tak. Ty vylezu tam, jo, tam bych mohl vylíst. Tak. Je, tady je klej, taky. Už ne klej, prosím tě, ne klej. Tak, hop, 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 hop. Vyskáču si na Extreme Hills, tralalala. Mohl by tady někde být vidět emeraldík, takhle jako vystrčený. Vůbec bych se nezlobil. Hele, tady jsou levitující ty, takzvaný Ježíš železa. Dirty. Hej, vyspi se, prosím tě. Už Vidíš to? Nic má, ne? Au. to o tom světlo. No. Wakey, wakey, rise and shine. Good Jo, on už není ten St. morning, Patrick. everyone. Jo, tam jsou Tady další se. bobule. Tak si jdu tady to, si jdu pro jídlo a ovčouny. Jsou tady. Tak dojíme ostružiny a jdeme tady na nějaký bobule neznámého druhu. Původu. To už vůbec. Když původ známe, jeskeře. Tak, počkat, kde jsem? Tak, teď musíme trošku uhnout tam.
Ale ještě půjdeme asi teďka takhle, tady jsou další, super. Tak máme jídlo. Jsme ekologičtí, my prostě tady jsme s přírodou zajedno. A Takový hippíkové trochu, trochu, ne? no. Tady jsou nějaký speciální stromáci. Běžím dobře? V podstatě asi chci takhle běžet. Tady jsou další bubulky. U tady těch goblinů. Nechtěl bych tady bydlet. Hromada lávy. Co to tam je? Za materiál. Co to je? Apatit. Já to asi vykopu. Protože to ještě nemáme. Tak, tady to za to. Aha. Už to zmizelo. Tak, ty to tady je úplně taková žíla toho. Nevím, jestli to je k ničemu dobrý, ale je to z forestry, takže by se ti to možná mohlo někdy hodit, Vidím. tak já když tak naštěstí to mám ve videu, takže hej, to je úplně celá žíla. Tady má prostě hrozně moc toho. A co že tam je? Jmenuje se Co to to apatit ore. je? Je tady toho strašně moc, už toho mám stak a kus. No, když tak to najdem. A tady je marblů toho. To je docela zajímavý. Tak, není tady nějaký ten... Jo, hele, tam je další ten stromák. S těma... Hej, pavouku, hnusnej. Teda tady. Hej. Hehe, chcípli jste. Tak, Enderperla, music disky, jo, mám vlastně ty chleby ještě. Tak, už se zase stmívá, nebo se mi to zdá, se mi to zdá. Co No. to tady roste? Manabín, ale nějaký hustý. Jú, fazolky dvě. Tak, běžím dál. Ale vůbec teď moc nevím kam teda. Jo, tady jsou nějaký ty. Kde jsem? Já jsem teďka tady. Tak já ještě zkusím to vzít chvilku doprava. Bude to teda průzkumný díl teďka, no. Se nedá nic dělat. Tak, já si tady vemu... Ej, co to je za kytku? Nějaká mushroom divná. Badger, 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 badger. Mushroom, mushroom. A badger, badger. Tady máme to. Když těch bobulí tady všude je, se dá krásně cestovat. Ovečko, nebo pruzuj. Jú, Sky of... Jú. To co? Nevím, sebral jsem kytku. O, taková díra, jsem malem chcípl. Mně jsou tady nahoru Extreme Hills. Náhodou jsou, ty, já bych se tam pomalu... Mám u sebe kýbl, mám, protože jsem ho našel. Tak já stejně takhle udělám tu. Udělám stejně skluzavku. Půjdem se kouknout. Jedem. Hej, takovýho materiálu tady. Mám nějaký torče? Jo, máme na prvním místě. To je veliká propast, holka. To je celkem frajerka. Jak jsem daleko od domova? Kde mám ty... Hej, kde mám ty waypointy? Hej. Hop. Ztraceno. Hele, hele, hele. Ne, to je peridot. Já už jsem si, že mám emerald a on to je peridot. Jo. Period, jo. Peridot, no. Tu nemám. No, teď zrovna ne. Tak, jsou vzácný materiálky. Au, já běžím. Jo, já nemám jídlo zase, jasný. Tak, máme tyhle berries. Ale zomboň. Jo, ten se k nám asi nedostane. A jestli jo, tak je to frajer. Pěkný to tady je, no. Co budeš dělat? Hoříš, vej, ty seš ale hlupáček, chlape. Tak. Chlupáček, Chlupíku. Tak. To tady také nějak přelezu.
Já si chci kouknout, jestli bych tady nenašel zrovna náhodou ten Emerald, víš? Když ho teda jako hledám. Zkusit to jako můžeš, Jako no. můžu, no, můžu. Ale tady se našel rubínek. Hej, to jsou ze... O, tady na to navazuje další. Propast, neboli roklina. Roklina. Pavouku, ty jeden chcípáku. Ou. Witcher nějaký. Co měl v ruce? Nějaký Instant hnusný. health, aha. Jelorit, tam bych zrovna mohl vzít, ten se nám bude hodit na materiál. Ne, že bychom ho měli málo, ale... To mě štve, že jsme žádnou tu vesničku nenašli. Ou. A tam teda ne, si říkal, že tam někde byla, No měla by no. tady být, ale ne, nevidím ji tam. Hele, ten je tady mňouká kočka někde. Je, no ty vado. Ale mi to takový trošku divný. Protože jsem v podzemí. Hodně v podzemí. Nic, jdu zpátky. Ještě namrknu sem. Tady už je materiálu, ty jo. Jasně nic není, co? Já vím, že on ten... Hele, lapis, ten ještě nemáme. Nebo i Máma. když jo, máme vlastně. Tak já ho tady Když ho nechám. máma. Tak, já se nějak dostanu ven. Možná. Jako kamzíček. Pak tady jsou aluminový ty... orbery baše, ale to asi nepotřebujeme. Ale safír vemu. Už tady, nebo to je on? No, on. Asi Ten on. malý kriplík. Kriploj syn. Tak, hele, tady je ten rabí. Rabi a rabi. Rabín. Že tady na mě neskočí ten zombík někde. Hajzl. Hele, už po mě vlez. Hambář jeden. Tak, já sice moc nevím, kudy se dostanu zpátky. Jou! Chceš říct souřadnice nebo Na, na, něco? na, na, na. Teď bych spíš rád přežil. A kde seš? No já jsem na té výpravě, že jo. No to jo, ale... Daleko nějak právě asi. Padla mi další hlava. Já jsem na výpravě. Jsem to tady viděl. Shiny, tyjo, co to je? Ani to nevykopu. Vice, teda Vice. Ahoj. Stavím si jak. Zombík. Tak. Nevím, asi na to kašlu, ještě to tady kousek teda proskoumám. Mám zase plný inventář, koukám. A tohle je ten můj vodopád, jo. Tak já to ještě zkusím projít jednou, víc dozadu. Jestli tady ještě teda něco nenajdu. Ale ona tam byla ta roklina vlastně, do který mě se úplně nechce. Dolů. O. Nic extra jako nevidím, no. To je jedno, se nedá nic dělat. Tak, já jdu teda na zpátek. A he, mrkev. Máme mrkev? Nemáme, viď? Jú, na prasátka nemáme. Jú, tuhle hetku chci. Čím se dávají ty hetky? Háčkem? Jo. To já. Vidíš. Nejlepší. Tak, na kostce ti teďka vy. Já to asi střihnu a... Až přijdeš domů. Až přijdu domů, anebo zkusím... Au. Zkusím ještě najít tu vesnici nějakou cestou. Hlavně mi jsme stoupali dva. Hustý. Tak se vám přihlásím a uvidíme, co bude. Tak. Au. Ne, už jsem si, že chcípnu. Tak, já se dojím a přihlásím se vám netka.